Vítejte na našem dalším setkání. Přepomalu blížíme ke konci a tak, jak se blížíme ke konci, tak se dostáváme do stále aplikovanějších a aplikovanějších částí problematiky filozofie informace. A to, co by nás mělo čekat dnes, tak je téma etiky, informační etiky, etiky, která souvisí nějakým způsobem s prací s informacemi. A to, jak to máme rozdělené, tak já bych měl nějaký jako všeobecnější úvod, kde bych se jako dovolil nastínit nějaké jako základní pozice, které vlastně lze tady v tom tématu zastávat, ukázat nějaké konkrétní problémy. A potom v té druhé části, tak Marek sliboval nějaký velmi netradiční výklad problému. Na začátku já bych si dovolil tak nějakou stručně sladit noty a vlastně říct, o jakých pojmech se bavíme, protože v běžné společnosti se to někdy trochu zaměňuje. Je potřeba spíš rozlišovat mezi morálkou. Mravností. Etikou. Říkat to v tom pádě zákonem. A etiketou. Já jsem tu etiketu tam jako nikdy neřadil a pak jsem jako zjistil, že celá řada lidí má problém jako s distinkcí mezi etikou a etiketou, takže to jsem jako uvádím tak pro úplnost. Vlastně, všech tady těch pět pojmů se týká nějakým způsobem toho, jak by se člověk měl chovat. Ale každý z nich na to nahlíží nějakou jinou optikou, jinou perspektivou. No tak, ta etiketa se snaží nabídnout nějaká pravidla, jak postupovat v nějakých konkrétních společenských situacích. Říká se, že ty společenské situace nejsou obvykle příliš vážné a jde jí spíše o to kodifikovat nějaké rozumně funkční rituály. Řekněme, že třeba etika a zdvořilost jsou si jaksi velmi blízké. Znáš, že když člověk si zdatný v etiketě, tak prostě když přijde ke stolu, tak je schopen vybrat správnou čičku na zmyslinu a správný nástroj na rybu. A chová se nějakým způsobem jemně. Čiže etiketa je něco, co vzniká, řekněme, až v tom pozdním středověku, ve chvíli, kdy lidé mají relativně dost peněz a času na to, aby alespoň na hradech pořádali nějaké velkolepé hostiny oslavy, a je potřeba najít nějaký systém, nějak vlastně při takových příležitostech postupovat. Na druhou stranu, společnost je jaksi ritualizovaná, jaksi mnohem déle, že jo. Každé náboženství má nějaký rituál, pokud se podíváte docela na záznamy o tom, jak probíhají korunovace králů, tak to je velmi pěkný materiál, který právě ukazuje spolu jakési etikety a liturgické slavnosti, kde se jako říká, jak ten král má přijít, co má mít na sobě oblečeno a jestli francouzský král má mít ostruhy nebo je mít nemá a jestli se dává koruna a pak meč, anebo naopak. Takže to jsou jaksi věci, které se řeší, ale které nejsou jaksi příliš důležité. A pokud jde o morálku, tak morálka je jaksi spojená s etosem současné doby. Já můžu říct o vás, že se chováte nějakým způsobem morálně, ve chvíli, kdy se chováte v souladu s nějakým přesvědčením většinové společnosti. My si třeba dnes tak většinou myslíme, že není úplně dobré mít třeba doma otroky nebo něco takového. To je něco, co je jaksi domově podmíněno. Naopak, pokud byste byli třeba v USA před 150 lety a byli ve vyšší společnosti a neměli otroky, tak se budete chovat nějakým způsobem, jako řekněme, velmi, velmi výstředně. Čili je to něco, co je jaksi velmi, velmi proměnné, časově závislé a jde spíše o dohodu společnosti, co vlastně za dobré považuje a co za dobré nepovažuje. Je tak asi velmi důležitá složka životních postojů, protože bychom nic takového neměli, tak nám to jako strašně stíží jakýkoliv společenský pohyb.
Jak když přijdu tady do té místnosti, tak jak si mám sobě zakódováno, že bych vám měl říct dobrý den a nějaký způsob bych se měl chovat a vlastně tím nemusím úplně příliš přemýšlet, protože je to něco, co v rámci svého kulturního kontextu mám v sobě a nemusím si to pro každý čin zvlášť argumentovávat a přemýšlet. Naopak mravnost je něco, co souvisí s otázkou mého svědomí. Je to něco, co těžko můžu posuzovat u kohokoliv z vás, prostě protože že nejsem kdokoliv z vás. Jsem já a jenom já můžu posuzovat své jednání, jak si z hlediska té vnitřní optiky. To znamená, že můžu říct, že se nějak zachoval, protože jsem to měl nějaké důvody, něco jsem toho pociťoval, nějaké náboženské přesvědčení, nějaký kontext, který třeba někdo ani znát nemusí. A je dobré říct, že mezi tady těmi dvěma stupni morálky a mravnosti tak může existovat jakási netriviální propast. Etika se týká naopak ne toho, jak věci jsou, ale jak by věci měly být. Etika je tedy filozofická disciplína a snaží se najít jakýsi nadhled, nějakou jednoznačnou odpověď, jak je dobré se vždycky chovat. To je takový jako cíl veškeré etiky, je odpovědět na otázku, jak to zařídit, aby náš život byl jako dobrý. Teď se v jednotlivých filozofických disciplínách a to za chvíličku uvidíme, v jednotlivých etických přístupech se nemusíme zhodovat na tom, čím to dobro posuzovat, nebo jestli to dobro vlastně existuje, nebo je to jenom nějaký společenský konstrukt, ale vždycky jde o to nějakým způsobem onen dobrý život zajistit a konstituovat. Nemusí se příliš reflektovat to, jak to v současné době je. Já můžu mít velmi dobře, řekněme, etiku, která bude říkat, nikdy není dovoleno zabít živého tvora. A pak ze mě bude takový ten klasický vyhraněný vegetarián. A to, že většina společnosti vegetariánská není a jim prasátek a sepiček jim prostě nevadí, tak to já nemusím brát v potaz. A teď můžu argumentovat pro to, proč není dovoleno zabít žádného živého tvora a můžu se rozhodnout pozici a můžu hledat nějaké odpovědi, které jsou svým způsobem věčné. Jestliže se v etice objevuje něco nového, tak se většinou objevuje nějaký nový fenomén, který do té doby nebyl, a teď je ho potřeba nějakým způsobem popsat. Většinou to děláme tak, že si vezmeme ty staré nástroje a nějakým způsobem se snažíme nasadit na tu novou situaci. Pěkným příkladem může být třeba problematika klonování, že? Tak jsme tady na začátku zmiňovali jako příklad té argumentace Tomáše Akvinského. Tomáš Akvinský těžko mohl říct něco ke klonování, protože o klonování nic nevěděl, že ten pojem v té době neexistoval, neexistovala žádná představa, že by se něco takového dalo dělat. A až ve chvíli, kdy tady ten fenomén je, tak najednou v té etice se objevuje jakési hnutí, které se snaží říct, jestli klonování ano nebo ne a proč. Znáš, jestliže etika hledá nějaké nové formy a otázky, tak většinou hledá jenom na ty nové problémy, které se v té společnosti nějakým způsobem vynořují, ale neznamená to, že by ten jiný názor se potom časově nějakým způsobem nutně proměnil. No a zákon se snaží říct, co je dobré nebo dovolené, jak se v rámci celé společnosti a snaží se to nějakým způsobem kodifikovat. My se pak budeme dívat třeba na etiku normativní, tak normativní etika je vlastně hodně podobná jako zákonodárství. Máme seznam nějakých pravidel, která musíme dodržovat, a když je budeme dodržovat, tak žijeme správně. A ten zákon vybírá ta pravidla, která jsou nějakým způsobem nejdůležitější nebo nejpodstatnější, a zároveň jsou to pravidla, která je možné po společnosti nějakým způsobem vymáhat. To je docela jako důležitý aspekt, protože většina z nás, kdybychom k tomu tady jako hlasovali, tak jsme se možná zhodli na tom, že třeba lahaní, pokud tím jako nic nezachraňujeme, děláme nějaké větší dobro, takže není dobrá věc. Jenže prostě protože téměř každý z nás někdy lže z různých motivací a protože jaksi tohle konání vykonává jako každý a navíc velmi často to děláme v nějakém jako soukromém neveřejném životě,
tak to jako těžko můžeme posíhnout zákonem. Prostě bychom museli zavřít celou společnost nějakého vězení nebo dát nucené práce nebo něco takového. A nebo se prostě musíme smířit s tím, že ten fenomén takhle nějaký způsob existuje. Podobně bychom mohli mít postoj třeba ke kuřákům. Mohli bychom říct, že každý, kdo kouří, tak poškozuje zdraví svého okolí. A že kuřáci jsou ti, které bychom měli zavřít. No, ale to bychom museli jaksi zavřít třetinu populace, kdybychom to takhle argumentovali, a to většinou neděláme. To znamená, že jsou věci, které zákon, to znamená, že se nedá říct, že zákon je minimum morálky. To tak úplně není, prostě protože jsou věci, které ten zákon z hlediska nějaké praktické vymahatelnosti jaksi postihnout nemůže a neumí. A zákon je důležité, že tady existuje nějaká autorita, která ho vymáhá. Etiku jako nikdo nevymáhá. To má maximálně nějaký filozof, řekne, že jste se podle jeho filozofického přesvědčení zachovali neeticky, ale jak se na vás nemůže poslat policii, armádu nebo něco takového. Zatímco v případě, že porušíte zákon, tak by to ten stát jaksi udělat měl. Třeba u toho lhaní, tak jaksi zákon je zakázáno lhát v nějakých velmi speciálních situacích. V obchodním styku nebo když svědčíme u soudu. Znamená, zase jsou taky věci, kde jsme si řekli, že to je nějaké jako důležitější než kde jinde. No a pokud jde o tu etiku samotnou, tak bych dlouho nevydržoval, tak bych si dovolil naznačit, jaké jsou tři základní možnosti, jak vlastně etiku budovat. Ta první cesta se označuje jako normativní. O co jde v normativní etice? Jde o to, že si vezmu nějaký kodex, nějakou normu. Tu normu v té etice obvykle nějakým způsobem neobhajuji, neargumentuji, vezmu si jako axiom. Řekněme, že jsem dobrý žid, tak jako dobrý žid budu mít desatero a budu mít ty příkazy a zákazy, které vycházejí z Talmudu a Tory. A vím, že se můžu chovat jakkoliv, ale nesmím porušit žádný z těch zákazů a příkazů. To znamená, že jaksi celý můj život je ohraničen nějakými pravidly, cokoliv, co ta pravidla jaksi nezakazují a umožňují, tak dělat mohu. A kvalita mého chování se v každém okamžiku měří tím, jak dodržuji tady ta pravidla. Že vrchol toho systému potom nabízí Immanuel Kant. Že Kant říká, to měli jsme mít ty maximy, které potřebujeme dodržovat a to nám jaksi zajistí dobrý život. Budu mít maximu, nikdy nelži, a pak ve chvíli, kdy založu, tak prostě vím, že jsem se choval špatně bez ohledu na cokoliv. Tam se dává takový ten jako pěkný příklad, že v noci na vás zatluče sousedka a říká, manžel mě chce zavraždit, nemůžu se od vás schovat, ne, tak ji pustíte domů a za chvíli přiběhne ten manžel a ptá se, je má žena u vás? No tak pokud máte tu maximu, ale tak prostě nemůžete říct, že není. Musíte říct, že je. Jste vám nic jako jiného nezbývá, pokud se máte zachovat dobře. Což jaké si ústaví té normativní etiky, které se jako obvykle udává, že ne úplně dobře reflektuje tu barevnost a spletitost života. Že kdybyste chtěli jako méně zábavnou příhodu s manželkou a násilníkem, tak se jako někdy udává třeba příklad s gestapem, asi ten stejný plení motrák. Naše normativní etika se snaží nějakým způsobem jaksi vybudovat kodexy, které se budou dodržovat, což je velmi jednoduché. Vy pokud se rozumíte, že třeba budete právníky, tedy advokáty, tak tam je nějaký kodex, který musíte jako podepsat, máte tam prostě jako vyjmenováno, co máte dělat, jak se máte zachovat, kdy máte dodržovat mlčenlivost, kdy ne. A prostě víte, že když to budete dodržovat, tak vám nic nehrozí a je to v pořádku. Normativní etika je z toho hlediska jaksi velmi pohodlná, protože člověk v každém okamžiku ví, jak se má zachovat. I zajímavé je potom, jako jednotliví filozofové řeší, že se člověk někdy zachová jinak, než jak mu přikazují ty jeho normy. Tak někteří filozofové říkají, že to je prostě z nevědomosti, že člověk věc jako špatně vyhodnotí, nebo že má malé poznání. Pak zase jiní říkají, že to je z nějaké slabosti. Takže to záleží potom jako příklad od příkladu.
proti té normativní etice stojí etika, která se někdy říká teleologická. Teleologická etika je etika, která nemá žádné normy a pravidla. Ale říká, že vždycky bychom se měli chovat tak, aby to naše jednání směřovalo za nějakým cílem a za nějakým užitkem. Klasický příklad je utilitarismus. David Hume přichází s myšlenkou, že optimální společnost je taková, která vždycky preferuje blaho celku. To znamená, že vy byste se měli chovat v každém okamžiku tak, abyste prospívali společnosti jako takové. To znamená, že třeba dobře studovat, abyste byli dobrými pracovníky, měli byste platit daně, protože tím prospíváte společnosti. Tahle etika je jaksi velmi problematická, a to především ze dvou důvodů. Za prvé, člověk ne vždycky ví, jaké důsledky bude mít toho chování. Já když někoho vyhodím z státnic, tak že to může mít dvojí účinek. On buď opustí školu a já mu zničím život, a potom jsem se zachoval prostě jako velmi špatně, protože jsem společnost poškodil a on prostě z ní nikdy nebude dobrý ten kvantový fyzik a tak. A nebo naopak možním ty věci znovu promyslet, dostudovat a tu jeho kariéru jako nastartuji a umožním mu prostě jako velmi dobře se uplatnit v tom procesu. To znamená, že jak si je problém, jak to směřování posoudit. To znamená, že jednotlivý filozofové tohoto směru se snaží potom najít nějaké metody, jak vlastně optimalizovat ty výsledky. No a druhým možným problémem je to, že většinou se upřednostňuje blaho společnosti před blahem jedince. To znamená, že platí takové to přísloví, že když se kácí les, tak létají třísky. Mohu se zamýšlet nad tím, jestli třeba mentálně postižení lidé přináší společnosti nějaký benefit. No a ta argumentace v teleologické etice je jako velmi jednoduchá. Za prvé, starají se o ně lidé, kteří jsou obvykle jaksi nejlaskavější, nejtrpělivější, velmi zdatní zdravotníci nebo sociální pracovníci. Ti lidé nikdy nevyprodukují žádné HDP, zabírají místo v památkově chráněných budovách. No, tak jak se závěr je jednoznačný a prostě všechny tady ty lidi bychom měli jako vyhladit, protože nám vlastně jako nic nepřináší. A uvolněné budovy a pracovní síly můžeme použít pro budování lepších zítřků nebo něčeho takového. Je zajímavé si všimnout toho, že skoro všechny totalitní systémy tak vlastně pracují tady s tím rozměrem té teleologické etiky. Vy vlastně tady nemáte žádnou možnost říct, my bychom ty lidi neměli vražit, prostě protože jsou to lidé. To jako není žádný argument. Té společnosti skutečně, že jsou lidé, jak se nějak nepomáhá, neprospívá. To je jakýsi druhý přístup. Většinou, když máme nějaké společenské normy, tak ty jsou jako normativní, prostě protože se velmi dobře udělá kodex novináře, napište to, co má dělat za prvé, za druhé, za třetí. Velmi dobře se udělá kodex právníka, knihovníka, kohokoliv. No a existuje ještě třetí směr, který je jako velmi zajímavý, a tomu se někdy říká etika cností. Etika cností vychází z myšlenky, že každý člověk by se měl chovat tak, aby byl cnostný. Jednotliví autoři se zase liší v tom, co pojmem cnost myslí a které ty cnosti vlastně jako akcentují. A tady ty normy většinou nedávají nějakou jednoznačnou odpověď, jaké chování je správné. Ale říkají, když se budete chovat statečně, když se budete chovat spravedlivě, když se budete chovat, teď si dostatíte jakoukoliv cnost máte zrovna rádi, jestli ten festitelský model nebo Platonův model, tak budete vést dobrý život. Třeba americká asociace psychologů, tak právě jde cestou té etiky cnosti. Nadefinují, jaké cnosti má mít ten psycholog a neřeší, co vlastně konkrétně má nebo nemá dělat, prostě protože řeknou, že ten svět je jako příliš barevný, ale že tím cnostmi jako můžeme zajistit dobré fungování toho člověka ve společnosti.
Znáš, tohle jsou tři jakési základní přístupy, které se tady jako v etice, když k nějakým způsobem pracujeme s informacemi, uplatňují. To, co je jako docela zajímavé, je sledovat ty přístupy, a to uvidíme se, nebo se bude čas, z hlediska toho, jak jako skutečně pracují s informacemi, které se jim dostávají. Jestli, že ty informace jsou vlastně jenom něco, co triviálně posuzujeme nějakým filtrem, kde na jedné straně máme nějaká pravidla, to, co je dobré, na druhé straně máme informace a prostě tohle jako triviálně porovnáváme a děláme si křížky tam, kde to nefunguje, nebo jestli se snažíme hledat v těch věcech nějakou kauzální souvislost, složitě předpovídáme jevy i budoucna, anebo jestli nám vlastně o ty informace vůbec nejde a jestli není lepší cestou budovat nějakého v vozovkách dokonalého člověka, který potom v tom, té konkrétní interakci s těmi informacemi se zachová nějakým způsobem cnostně. Nebude si všimnout toho, že když třeba budete vyhledávat nějaké informace o etice vědecké práce nebo o etice práce s informacemi, tak skoro vždycky člověk narazí tady jako na ta normativní pravidla. Skoro vždycky je to tak, že vám řeknou, že se nesmíte dopouštět plagiátorství. Nikdo neargumentuje tím, že se můžete dopustit plagiátorství, pokud tím způsobíte větší dobro. Vždycky je to nějaká věc zakázána. Nikdo neargumentuje tím, že jako vědecký pracovník byste měli být cnostní a z toho pak nějak přirozeně vyplývá, že to plagiátorství se úplně nebudete dopouštět. Takže to jsou jakési věci, které se většinou akcentují. Na druhé straně jsou témata, kde ta normativní etika určitým způsobem, a teď jako nechci říct, že selhává, ale ukazuje se, že v rámci nějakých jako širších diskurzů nemusí vždycky úplně optimálně fungovat, a to je třeba otázka otevřeného přístupu. Že já můžu mít velmi dobře nastavenou normativní etiku a říkat, že otevřený přístup, ano, ale jenom odsud, ale jak se ukazuje, že ta argumentace většinou pro otevřený přístup je buď teleologická, že se řekne otevřený přístup akcentuje rozvoj vědy a techniky, snižuje bariéry, má inkluzivní charakter, anebo je to etika cností, kdy se argumentuje tím, jak by se člověk měl chovat z hlediska nějakého svého nastavení systém. Vždycky jako rád to je příkladu, říkám příklad CERNu, když CERNu, tak tam je knihovna, a u té knihovny jsou takové jako velké červené schránky, a tam se odevzdávaly vždycky preprinty vědeckých článků. No a pokud nebyl otevřený přístup, tak to fungovalo tak, že vždycky věci tam jako něco naměřily, napsali o tom článek, odevzdali tam preprint, a kdokoliv si ten preprint mohl přečíst. To znamenalo, že pokud jste pracovali v CERNu, tak jste se ke všem těm vědeckým pracem dostali, řekněme, o rok až dva dříve, než kdokoliv kdo pracoval venku. No, ten výsledek byl jaksi velmi pozitivní, především pro pracovníky CERNu, protože jim se potom po několik dekád dařilo sbírat v podstatě všechny Nobelovy ceny za fyziku, prostě protože nikoho dalšího do té soutěže nepustili. Když jste ty data vyhodnotili, tak to vlastně jako znamenalo, že vyhodnocujete s dvouletým zpožděním a s velkou pravděpodobností někdo na tom stejném už pracoval. A i kdyby byl horší, a vám to dvakrát déle než vám, tak stejně má takový náskok, že vám ten časopis nevezme, nebo vám to vezme nějaký Bčkový časopis, nebo něco takového. To znamená, že může být jako to znamená, že tady jaksi ta argumentace může být i v tom světě, kde se pracuje s informacemi, jiná než normativní, a zajímavé potom u té normativní etiky je třeba v těch konkrétních případech sledovat, jestli ta pravidla nejsou náhodou kontradikční, protože třeba skutečně se prokázaly normativní pravidla pro etickou práci, která se předkládá lékařům, tak když se člověk jako promýšlí, tak zjišťuje, že celá řada těch pravidel, pokud jako skutečně důsledně aplikujete a dodržujete, tak jsou buď úplně nesplnitelná, anebo vedou k nějaké kontradikci s pravidly jinými. Typu, že
vědecký pracovník má být vždy objektivní, no, tak jak se tedy jako subjekt objektivní, no, tak to nějak nezajistíte. Už jenom to, že jste studovali tu medicínu, tak vás jaksi determinuje tak nějak už úplně objektivní, nejste jakým způsobem objektivně interpretovat nějaká data. Prostě tím, že jsme lidé, tak se tak to zajistit. No. Znáš, tohle jsou jakési problémy, které se tady potom v tom světě řeší a já už mluvím strašně dlouho, takže takže tady končím a předávám slovo Markovi, který si dopíše nějakou poznámku. Já si píšu poznámku pro ten úvod teď. Marek si píše přednášku. Ne, děkuji Michalovi za slovo. No, pokusím se to stihnout do těch 20 minut, protože samozřejmě zase došlo k situaci, kdy jsem měl něco připravené, ale začnu úplně jinak. Protože mě ta Michalová úvodní přednáška trošku inspirovala ještě k přemýšlení dalším. Možná na úvod bych začal od konce, to znamená, že začal bych tím, co je tady uvedeno jako poslední z těch pojmů, to je etiketa, jako jistý soubor pravidel v uvozovkách dobrého chování. Pokud bychom to aplikovali na prostředí informační, tak existují různé etické kodexy, které se zabývají tím, jak bychom se měli chovat, když pracujeme s počítačem, případně když jsme připojeni na internet. A velmi často pak tyhle kodexy se formulují jako kodexy netikety, to tady dneska nezaznělo, ale nemusíte se toho děsit, protože tady se přidá jenom jedno písmenko a vznikne nám jako kdyby nové slovo nebo termín, který rozšiřuje tu oblast toho společenského chování na chování v rámci uživatelské nějaké sítě nebo internet. To je taková teď kuriozní historka, jenom krátká, u státnic na jedné z univerzit, kde přednáším, si vytáhla studentka právě vznik a vývoj informační etiky a byla tam i netiketa a pak jsme zjistili, že v tom bakalářském studiu má ta slečna problém to slovo vůbec jako říct. Netiketa. Ono to totiž vychází z toho anglického názvu, kde se to píše netiquette, to znamená francouzsky, takže byla natolik popletená, že jsme za těch 15 minut z ní nedostali ani název pro netiketu. Ale to není důležité. Důležité je, že netiketa se kromě jiných věcí zabývá i tím, co se v angličtině označuje termínem hate speech, to znamená nějaké plamenné a nenávistné, častokrát diskuze o tom, kdo má pravdu z těch diskutérů a samozřejmě častokrát ten nesouhlas s tím oponentem končí tím, že ho pošlete někam. Peklo je ještě ten lepší případ. No a já jsem zjistil, není to nějaké objevné zjištění, pravděpodobně máte podobnou zkušenost všichni, že častokrát v těch internetových diskuzích dochází k tomu, že lidi se pohádají a nerozumí si, ne proto, že by byli blbí, ale protože používají slova v jiných významech. Že si nerozumí, že se vlastně míjí. To je možná i důvod, proč já do takových diskuzí internetových velmi nerad vstupuji, i když někdy nejsem tak vytrvalý, nebo nemám tak pevnou vůli a neumím dát odolat, ale většinou se snažím nevstupovat, protože aby ta diskuze pro mě byla nějakým způsobem přínosná, tak bych musel vlastně začít tím, že bych vydefinoval všechny pojmy, které budu používat. A to je velmi zdlouhavé a tu diskuzi to znepřehlední a většinou už s váma nikdo nechce pak diskutovat. A to udělám právě teď. Protože když Michal tady vlastně vypsal ty základní termíny, které můžeme nějakým způsobem charakterizovat v souvislosti s informací, tak vlastně ty pojmy interpretoval způsobem, který je odlišný od toho mého. Já bych to uvedl možná trošku jinak. Už i to základní dělení, které tady vlastně nabízí, nemusí být to jedno jediné a těch různých přístupů filozofických je tolik, že o tom bychom mohli mluvit ještě do konce semestru. Jenom možná bych uvedl, že když Michal charakterizoval etiku jako jakousi praktickou filozofii, to neřekl, to říkám teď, ale jakýsi soubor reflexí o tom, co je dobré nebo správné jednání, co by mělo být, tak to je právě jenom jedna varianta, která souvisí s tou normativní etikou. Ale etika nemusí být jenom o tom, co by mělo být, co je žádoucí,
v rámci lidského jednání, ale etika existuje i v případě, že to není normativní, ale deskriptivní. To znamená, říká, jak to je. Ona nehodnotí, co je dobře, co je špatně, prostě popisuje to, jak se lidi chovají a případně zjišťuje, proč to dělají, zjišťuje ty motivace. To je jenom jako na okraj, že je ještě jako ta možnost té deskriptivní etiky, která nedělá hodnotové soudy. Ale pak je tady větší problém v rámci toho vnímání významu etika, morálka a mravnost, protože já, když budu za chvilku mluvit o etice a morálce, tak to používání mám trošku jiné. Takže asi začnu etikou, protože mi přijde, že to je pojem obecnější. Etiku vnímám jako oblast praktické filozofie, jako a teď to možná bude trošku paradox, jako jistou teorii morálky. To znamená, etika souvisí s tím, čemu říkáme morálka, ale etika je nějakou kritickou reflexí lidského jednání. Může samozřejmě vytvořit nějaký kodex, nějaký dejme tomu etický zákonník nebo etický zákon, ale je to nějaká teorie, kde se většinou argumentuje racionálně, kriticky, vychází se z nějaké reflexe. Takže etika může formulovat nějaký soubor zásad, pravidel pro nějaké lidské jednání. Když to čemu Michal říkal mravnost, tak já vlastně ten význam toho slova mravnost používám právě u té morálky. A teď je to právě trošku jako komplikované, protože pokud etika vytváří nějakou reflexi morálního jednání, to znamená etika se zabývá morálními problémy, tak ta morálka je vlastně to, co se vytváří v rámci toho mého konkrétního jednání a kde tím garantem je právě to, co tady Michal v souvislosti s mravností řekl, jako ta instance toho svědomí. To znamená, to, jestli se chovám morálně nebo nemorálně, není záležitost nějakého sociálního posouzení, ne nějaké sociální zpětné vazby, ale jestli jsem morální nebo nejsem morální, můžu vlastně v posledku říct jenom já. A většinou se to dělá tak, že vlastně to vlastní jednání konfrontujete s tím, čemu se říká svědomí. Samozřejmě to svědomí má zase nějaké racionální předpoklady, že umíte odlišit dobro od zla. No, to je takový první předpoklad, pokud to neumíte, tak těžko se dá říkat, že máte nějaké svědomí. Samozřejmě obsah toho, co je dobro a zlo, může mít každý jiné. No, to možná bychom se tady vůbec jako nedohodli na tom, jestli zmlátit Michala Černého je dobré nebo špatné. Nebo kdybychom to otočili, že by Michal s Jirkou zmlátili Marka Tymka, jestli to bylo dobré nebo špatné. Takže jako když já mluvím o morálce, tak mám na mysli spíš jako soubor těch individuálních forem jednání nebo chování, a já jako subjekt, morální subjekt, jsem vlastně jediný, kdo může posoudit moralitu vlastního jednání. A dělám to v konfrontaci s tím vlastním svědomím. Proto se říká, že když něco uděláte, tak vám někdo může říct, máš si vstoupit do svědomí. Protože nikdo jiný to za vás vlastně udělat nemůže. Nikdo vám nemůže dělat výčitky svědomí, to dělá jenom prostě člověk sám soudit, pokud nějaké svědomí má. Takže etika sice může vás usvědčit z toho, že jste něco udělali špatně podle nějakých neetických pravidel. To znamená, v rámci nějaké koncepce, dejme tomu komunistické etiky, můžu formulovat tvrzení, že soudruh se nezachoval eticky, protože neudal kulaka. Jo, to je v rámci té komunistické etiky prostě špatný. Ale ten soudruh se nemusel zachovat nemorálně, protože on ví, nějakým způsobem je naučený, vychovaný, nebo došel k tomu vlastní reflexi, že udávat je špatně. Prostě má nějaký soubor vlastních hodnot, říkáme i morální hodnoty, a on ho neudá. Takže z pozice komunistické etiky se zachoval neeticky, ale paradoxně v konfrontaci s vlastním svědomím se zachoval morálně. Dokonce může dojít k tomu, že ti soudruzi, kteří jsou nad ním, řeknou, no to tvé neetické chování je dokonce v rozporu s tím naším komunistickým zákonem a ty budeš za to sedět, protože jsi nespolupracoval s námi. Takže je tady takový zajímavý jako paradox, že někdy se můžete chovat morálně, to znamená přesvědčení nebo v souladu s přesvědčením, vlastním, v souladu s vlastním svědomím, ale paradoxně z pohledu ostatní se budete chovat neeticky, případně
to může být i nezákonné. Takže tohle si myslím, že bylo důležité vysvětlení. Možná bychom taky mohli říct, že ta morálka samozřejmě nevzniká jenom v hlavě jako přemýšlícího jedince, ale je výsledkem vývoje společnosti lidské, takže my ty hodnoty vlastně vnímáme do jisté míry podle toho, v čem vyrůstáme, jak jsme vychováváni, jak reflektujeme tu situaci kolem nás. Ale to, čemu se říká mravnost, co tady Michal vlastně vypsal, to se někdy používá v tom významu právě té sociální zpětné vazby. Jo, mrav, kdybychom šli na to etymologicky, tak je ze staroslovenského slova neriavisia, to znamená, že se to nějak jeví, že to nějak vypadá. To znamená, vy ukazujete vlastní chování někomu jinému a ten posuzuje, jestli je správně nebo ne, nesprávně, jestli to děláte dobře nebo špatně. Takže existuje jiný význam toho slova mravnost a to je vlastně ten význam té sociální kontroly. No, když se chováte nemravně, tak většinou vám to říká někdo jiný. No, vy nedocházíte k tomu, protože podle vás to může být morální, to, co děláte. Tak to je jenom takový úvod do těch významů, protože se to může lišit. A já neříkám, že mé vysvětlení je lepší než Michalovo. Pokud byste se zabývali etikou, tak zjistíte, že těch různých charakteristik existuje ještě o hodně víc. Jo, takže vždycky je dobrý se podívat na ty základní významy těch pojmů, než začneme mluvit o tom, co je etické a co je nemorální. A zasadit to do toho stejného kontextu, nebo do toho kontextu, o kterém jsem mluvil. No a co jsem chtěl vlastně říct, co jsem měl připravené, tak to jsou takové dva přístupy, respektive asi tři. A kdyby jsme vycházeli a měli čas na to udělat nějaký dějný exkurs, tak vlastně zjistíme, že ta tradiční etika, která vychází pro tu naši západní civilizaci ze starého Řecka, Říma, pak se tam vlastně mísí ten judaismus a křesťanství, tak vlastně až do toho 20. století, zhruba do poloviny 20. století, ji můžeme charakterizovat jako etiku antropocentrickou. To znamená, zabývá se člověkem to, jak člověk vnímá dobro, co je pro ně důležité, jak vnímá hodnoty a jakým způsobem tohle vnímá u jiných lidí. To znamená, tím morálním aspektem nebo tou morální reflexí je vztah člověka k jinému člověku. A to se zase historicky jako různě mění, protože ve starověku, v antice, vlastně ten morální vztah, ta morální závaznost, existovala jenom ve vztahu k svobodnému občanu. Jako k ženě, k dětem nebo k otrokům jste žádné morální závazky neměli. Takže tam nebyly žádné výčitky, protože to nevyrostlo že z toho kontextu, takže když jste umlátili otroka nebo dítě, tak vlastně většinou ti svobodní občani výčitky svědomí neměli, protože to nebyl žádný problém. Samozřejmě to se jako vyvíjí a mění a v tom 20. století jsme si řekli, že proč by to měli být jenom svobodní lidé, nebo někdy už u osvícenství v 17. 18. století získávají práva a morální závaznost i tak ženy možná dřív, ale myslím, že žena jako lidská bytost byla uznaná papežem až v nějakém 5. století našeho letopočtu. Dobře, to říkám jenom jako vtip, takže vidím, že Jirka se chytí. Ale v každém případě ta tradiční etika je antropocentrická, to znamená řeší ty morální vztahy nebo řeší tu etiku jednání jenom v rámci lidských subjektů. Časem se to zlepšovalo, to znamená už to neodlišuje mezi otroky, ženy, děti nebo dokonce ty skupiny jiných lidí, my a oni. Když si vezmete, teď zase taková odbočka, starý zákon, kde těch jako bitev a takových docela krvavých zápasů je hodně a častokrát lidi pak přemýšlí, jak je to možné, když ten Možíš tam má jako nezabiješ. No jo, ale to je právě ten kontext té skupiny nezabiješ jako toho, kdo je stejné víry. U toho druhého to vlastně neplatí, není to tam morální závaznost k jinému. Což je problém, protože my to takhle máme zakořeněné asi někde prostě v rámci té evoluční minulosti, v rámci toho vývoje doteď, že děláme ty rozdíly mezi my a oni a když vidíte etnické konflikty nebo nějaké náboženské konflikty, které jsou dodnes, tak většinou se vlastně, každé náboženství většinou mývá nějakou normu nezabití, protože ten život je posvátný, ale pak dochází k těm paradoxům, že stejně v realitě se to děje, protože ta posvátnost se týká jenom toho daného konkrétního náboženství.
nápověst. No, to 20. století se vyvíjí a vlastně uvažuje nad tím, proč by jenom člověk měl být tím subjektem nějaké morální závaznosti, protože zjišťujeme, že asi ta racionalita nebude jediným možným kritériem, proč se k někomu chovat eticky nebo morálně. A zjistilo se, že my vlastně můžeme nad tím, co je dobro, uvažovat ne z hlediska nějaké racionální reflexe, ale z hlediska možná toho, co přináší našemu životu, respektive co přináší životu jako takovému. Takže najednou se vlastně ta morální závaznost rozšiřuje i na organismy, které sice nemyslí, ale jsou schopné cítit. Znamená cítí bolest. Takže to 20. století vlastně přináší trošku změnu té optiky. Už ta etická závaznost nefunguje jenom mezi lidma, ale už se rozšiřuje na živé organismy, které vlastně mají schopnost pociťovat bolest, to znamená můžou trpět. My nevíme, jak trpí, jenže když se to vezme důsledně, tak ani já nemůžu nikdy vědět, jak trpí tebe. Já to můžu nějak předpokládat, mít nějakou empatii, ale ta vaše zkušenost utrpení je vždycky jedinečná a já ji vlastně nijak prožívat zprostředkovaně nebo nezprostředkovaně nemůžu. Takže ta polovina 20. století vlastně přináší tu změnu z toho antropocentrismu na biocentrismus. To znamená, za dobro budeme považovat všechno, co prospívá životu nebo ho nějakým způsobem rozvíjí. Za zlo můžeme považovat to, co tomu život ubližuje, co způsobuje bolest, co zkrátí ten život, nebo nějakým způsobem ho neskvalitní. No a pak je otázka, jestli se skutečně jako máme zastavit jenom u toho jako života, protože ten život na té naší planetě má jisté předpoklady, a to je ta neživá příroda. Takže pak vlastně několik těch filozofů a etiků si řeklo, no ale proč se jako zastavovat jenom u toho života? Vždyť vlastně my musíme i tu planetu nějakým způsobem udržet tak, aby ten život tady mohl na ní prospívat. Takže došlo logicky k dalšímu kroku, a to je směrem od biocentrismu k něčemu, čemu se někdy říká ekocentrismus, to znamená tím subjektem morálního jednání nebo morální závaznosti, je vlastně ten kontext, v kterém se ten život jako vyvíjí a rozvíjí, to znamená celá příroda, živá i neživá. Nebo dokonce někdy je ten přesah až k pozici, které se říká ontocentrismus, to znamená samotné bytí v tom nejobecnějším slova smyslu má morální hodnotu. Je dobré. No a tady je trošku problém, protože se vracíme zase takovým obloukem k tomu začátku té etiky, k tomu Řecku a možná ke křesťanství, protože i Řekové, i křesťané vlastně vychází z takového předpokladu, z takové premisy, kterou je velmi těžko nějak jako racionálně zdůvodňovat a my spíš jako reagujeme na to emocionálně. To znamená, proč je bytí lepší než nebytí. Je to v podstatě taková do jisté míry ontologická otázka, která ale má etické implikace. Jako proč? Já teď nebudu říkat žádné návrhy nebo odpovědi, možná si to necháme pro diskuzi, můžete tak nějak, kromě toho, že mě budete poslouchat, tak nad tím přemýšlet, proč by bytí mělo být lepší než nebytí. Protože na tam vlastně ty naše etiky většinou postavené jsou. Pokud bychom racionálně došli k tomu, a to píše Bondy už někdy v 70. letech, že bytí způsobuje jenom utrpení, no tak pokud dojdeme všichni k tomu jako vlastní reflexi a zodpovědně, svobodně, no tak nejetičtější by bylo a zároveň pro každého jednotlivce i nejmorálnější, kdybychom spáchali kolektivní sebevraždu. No, což zatím jako neděláme. Nebo děláme, ale velmi sofistikovanějším způsobem, nereflektovaným. Tím, že si tady ničíme to prostředí. Takže máme tady otázku, jestli bytí jako takové, jako existence něčeho, soucer možná, má nějakou etickou hodnotu a pokud se na to podíváme, tak vlastně zjistíme, že všechny ty entity, které existují, mají nějakou informační hodnotu. No, ta informace je do jisté míry jako uložena ve všem, takže zákonitě se dostáváme k otázce, jestli bytí můžeme identifikovat s informací a informací s dobrem. Jaký je vztah mezi informací a dobrem? Je informace jako dobrem absolutním, jenom tím, že je tím bytím, možná Michal by řekl informačním bytím. Když se podíváte
Na ty antropocentrické reakce, tak takovým klasickým ještě představitelem je Jiří Cejpek, který říká, informace je hodnotově neutrální, ta nemá žádnou hodnotu, není sama o sobě ani dobrá, ani špatná. A dobrá nebo špatná je podle toho, jak ji používáme, k čemu ji používáme. Jo, jestli to je zase ten teleologismus, jestli k rozvíjení společnosti nebo nějakého vlastního dobra nebo ne. Ale jsou i možné jiné přístupy, které říkají, že ta informace má tu vnitřní hodnotu, nezávislou od toho, co o ní říká člověk a jak člověk pracuje s tou informací, jenom protože je, že existuje. No a existuje takový přístup, který vznikl v podstatě jako kritika jiného přístupu. A já začnu nejdřív tou kritikou a pak se dostanu k tomu, na základě čeho to vzniklo. Jo, tady mám mazání. A je to přístup, kterému se někdy říká digitální ontologie. A představitelem je Kenneth Lima, který vlastně tu svoji digitální ontologii vytvořil jako reakci na zásady informačního, morálního informačního jednání Richarda Floydy. A Lima vlastně říká, že bytí můžeme identifikovat s informací, a tedy s dobrem, s tím velkým D. A že vlastně můžeme tu naši skutečnost jako převést do toho digitálního kódu. Vítí, to znamená, je nějaké jestvování, je to nějaká informace, takže informatik by to zapsal, jakože to je ta logická jednička. Nebítí, to je něco špatně, takže teď je otázka, co by bylo tím opakem. Opakem bítí je nebítí. Teď je otázka, co je opakem té informace. Je má udělat, podle mě, jako ten krok, který se sice nabízí velmi jako jednoduše, ale není úplně dobrý z toho pohledu širšího, totiž on tomu nebytí dává entropii. Takže logická nula a je to zároveň to zlo. Entropie je špatná. To znamená, máme nějakou informaci, nějakou uspořádanost i soucna, když to řeknu obecně. Ta sama o sobě představuje něco dobré tím, že je. A pak máme nějaké nebytí. Entropie je vlastně procesem, ke kterému se přibližujeme, nebo entropie vlastně vytváří a přibližuje, vytváří s tou bytí to nebytí, takže je to ta nula a je to to zlo. No problém je v tom, že my sice jako můžeme to bytí a nebytí vnímat jako jedničku a nulu, ale tohle a tohle nejsou absolutní kategorie, stejně podobně jako to, teda nejsou absolutní kategorie tak, jako tyhle dvě kategorie. My víme, že je bytí, to je všechno, co jestvuje, a nebytí je jako kdyby logický významový opak. Jenže u té informace a entropie to takhle vlastně vnímat nejde, protože informace jako jistá míra uspořádnosti je vždycky nějakou informací pro někoho nebo pro něco. Je to prostě kontextuální veličina. Dokonce je veličina relativní, protože to, co pro mě představuje vysokou uspořádanost, pro někoho jiného může představovat vysokou míru neuspořádanosti. Takže my se vlastně nedomluvíme nebo nemusíme domluvit na tom, jestli mluvíme o informaci nebo jestli mluvíme o entropii, jestli to je vlastně dobro nebo to je to zlo. No, klasický příklad, když máte doma pokoj vlastní, máte tam nějaký pracovní stůl a teď přijde maminka a řekne, abyste si uklidili, abyste snížili tu informační entropii, kterou v tom pokoji máte. Ale pro vás to není entropie. Vy se v tom vlastním pracovním prostředí vyznáte a pokud vám tam uklidí maminka, tak většinou jako nenajdete to, co potřebujete na tom stole. Jo, takže jako ten vztah té informace a entropie není tak absolutní, jako je vztah bytí a nebytí. Konkrétní další nějaký příklad z biologie, tak všechny živé organismy musí z vnějšího prostředí přijímat látku, energii a nějakou informaci, aby i použili pro udržování vlastní uspořádanosti, ale zároveň produkujeme ten odpad, který vzniká tou entropizací a to, co nás opouští, je méně uspořádané, než co přicházelo. No, to je taková každodenní zkušenost. Ale i ten odpad, který z nás odchází po tom procesu entropie, je vysoce uspořádaný odpadem pro jiné formy života. No, pro bakterie, já nevím, jaké všechny jiné organismy, které to rozkládají a které z toho žijou. Takže my vlastně jako nemáme možnost,
jak o té informaci a entropii mluvit jako nezávisle, jako o nějakých absolutních kategoriích. A navíc, a to už se dostáváme k té druhé pozici, evolučně ontologické, která vlastně říká, že ta evoluce to není jenom jako růst uspořádanosti. To není jenom jako to stupňovité vyvstávání toho tvaru z nějakých jednodušších forem. To je i entropie. No, evoluce to je spíš taková jako housenková dráha, když jste jednou nahoru a pak jdete dolů a pak zase nahoru a pak dolů. Protože ta entropie je velmi důležitý vlastně předpokladem toho, abychom mohli mluvit o informaci. Takový hezký příklad uvádí Richard Dawkins v té své knižce Sobecký gen, kde vlastně popisuje, že pokud by se ty první živé aminokyseliny, které kdesi byly v té prapolévce, pokud by se kopírovaly identicky, to znamená vytvořily by 100% kopii sebe sama, tak tady nejsme. Protože by existovaly jenom ty první aminokyseliny. My jsme tady proto, protože ty první aminokyseliny z nějakých jako vnějších glímů, nebo na základě vnějších glímů, nebo na základě vlastní schopnosti se kopírovat, vytvářely a produkovaly chyby, a těma chybama se vlastně vytvářela ta diverzita, ta různorodost. Takže Dawkins tak jako provokativně uzavírá, že my jako výsledek nějakého evolučního vývoje jsme vlastně produktem těch chyb, těch organismů před náma, které se prostě nereplikovaly identicky minimálně těch prvních aminokyselin. Takže jako o evoluci asi nemá smysl moc mluvit, nebo asi můžeme o ní mluvit jenom jako o progresivní, jenom jako o narůstání informace, ale to už si myslím, že je spíš jako záležitost ideologie, už to není záležitost prostě toho vědeckého popisu, protože evoluce to jsou vlastně ty informační a entropické procesy, které se střídají. To my taky vlastně entropizujeme jednoho dne a rozložíme se na ty jednodušší částice a nevnímáme to jako něco nepřirozeného. Jako něco, co by tu evoluci nějak zastavilo nebo ji bránilo. Takže tohle je jako problém s tou informační etikou v souvislosti s tou digitální ontologií, že my vlastně nemůžeme úplně udělat ten krok, který udělal Hima, aby jednoznačně ztotožnil bytí s dobrem, protože je to nějaká informace, a nebytí se zlem, protože to je nějaká entropie, protože vlastně ono se to jako musí, nebo je to záležitost toho kontextu a toho vzájemného vztahu a my můžeme o těch kategoriích vlastně mluvit absolutně jenom v té abstrakci. No, že si to takhle rozepíšeme, ale jako reálně entropie není opakem informace, ale je to jako kybernetika s tím počítá, že to je převrácená hodnota, že informace. Tam to jde jako matematicky hezky vypočítat. To je právě možná to nedorozumění, že z té kybernetiky to přišlo v téhle podobě, ale jako když si vzpomenete na ten příklad toho pořádku v tom pokoji, tak vidíte, že jako dva různý pozorovatelé můžou formulovat odlišné pozorování nebo odlišná tvrzení o tom, co ví. No a evoluční ontologie, když se zabývá tím, jakou hodnotu má informace, tak tím, že jsme, pokud si vzpomenete, jak jsem to když si uváděl, rozdělíme tu informaci na přírodní nebo přirozenou a kulturní nebo umělou, tak vlastně evoluční ontologie vychází z toho, že ta přirozená informace tady byla dřív a je jakýmsi existenčním předpokladem pro tu sociokulturní informaci. No, bez přírody by tady nebyla kultura. Dokonce je velký předpoklad, že kultura zanikne dřív, než zanikne příroda, buď pozemská nebo vesmírná, jak chcete. A teď je otázka, jak vnímat tu vnitřní hodnotu informace. Evoluční ontologie to vlastně formuluje tak, že tu vnitřní hodnotu informace jako dává té informaci právě ten evoluční proces, respektive jeho neopakovatelnost. Protože jako ta přirozená evoluce nějak sice jako se mění časem, ale většinou to, co vytvoří, tak už jako neopakuje, vytvoří jednou a dost. No, když si to vezmete například u biologických druhů, tak nějaký biologický druh se objeví, jistou dobu prostě existuje, vyvíjí se a pak zaniká a on už se nikdy jako zpátky nevrátí. To on prostě zanechal nějakou úzovka informační stopu na té planetě v podobě nějakých příbuzných druhů, ale už jako nikdy se jako neobjeví.
Takže a je zajímavé, že biologové vlastně došli k tomu číslu, že 99% všech živých organismů v rámci druhů už tady nejsou. To znamená, to, co existuje momentálně na planetě v rámci biologických druhů, to je jenom 1% a 99% už podlehlo entropii. Ale to 1% je tady právě proto, že entropii podlehly ty předchozí druhy. No, my jsme tady jenom díky tomu, že vyhynuli dinosauři před těmi 65 miliony let a uvolnili jako kdyby tu ekologickou niku těm savcům, kteří se mohli vyvíjet. Takže Schmeiss vlastně říká, že my jako lidské bytosti nemůžeme odpovídat jako kdyby za tu přirozenou informaci, protože ji nevytváříme, neumíme ji reprodukovat, neumíme ji obnovovat. A ta hodnota té přirozené informace jakoby, teď to řeknu tak jako pateticky, posvátná. My máme odpovědnost v podstatě jenom za to, co sami produkujeme, co vytváříme my. A za to bychom měli mít jako kdyby tu lidskou zodpovědnost a snažit se, zase teď se vrátím k té formulaci, to dobro informační, které obohacuje a rozvíjí ten život, tak vnímat jako kdyby tu sociokulturní informaci a její hodnotu ve vztahu právě k té hodnotě přirozené. No a teď bych se mohl vrátit zase oklikou zpátky, ne Dimovi, ale Floridimu, který, možná jste se o tom bavili s Michalem, který vlastně v úplně jiné souvislosti vypracoval takové čtyři morální zásady pro práci v informačním prostředí. A ono právě, ty čtyři zákony jsou velmi problematické z důvodu, které jsem tady uvedl. Ten první on tomu říkal nultý zákon, tak ten říká, že v infosféře, to znamená v nějakém prostředí informačním, by nikdy neměla být způsobena entropie. To znamená, entropie je něco nežádoucí. První zákon říká, že entropie by měla být, respektive infosféra by měla být chráněna před entropií. Třetí zákon říká, že z infosféry by měla být entropie odstraněna. Jo, vidíte tu postupnost, nejdřív entropie je špatná, pak by jsme měli infosféru chránit, pokud se to nepovede, tak bychom měli odstránit. A takový čtvrtý bod je, že infosféra by se měla nějakým způsobem vytvářet tak, aby to množství informací narůstalo, to znamená, aby se zvyšovala kvantita informací, aby se zvyšovala různorodost informací, to znamená ta diverzita, a zároveň, aby se zvyšovala kvalita informací. No jo, jenže když se takhle jako uvědomíme v tom kontextu, které jsme mluvili před chvilkou, tak vlastně zjistíme, že na to, abychom zvyšovali míru a kvalitu a různorodost informace, vlastně tu entropii potřebujeme. Takže jako když si to napíšete takhle pod sebe, toho Floridio, tak to vypadá jako velmi smysluplně. Ale to je právě ten omyl, který vychází z toho, že ta informace a entropie jsou absolutní protiklady. Což ale nejsou. Takže když máte ten nultý zákon u toho Floridio, že já to tady mám přesně, v infosféře by neměla být způsobena entropie, tak je to vlastně pravidlo, které není realizovatelné. Protože ať děláte, co děláte, vždycky zvyšujete entropii toho našeho vesmíru už jenom tím, že produkujeme nějaké teplo, tím, že metabolizujeme. Jako my vytváříme nebo udržujeme vysokou vlastní uspořádanost, ale vždycky zvyšujeme neuspořádanost toho vnějšího prostředí. Takže pak je otázka, jestli skutečně jde podle těch zásad informační etiky u toho Floridiho se chovat vlastně eticky. No, já jsem to asi řekl strašně moc. V strašně krátké době, takže je možné, že došlo hodně informačním šumům, ale to asi necháme na tu diskuzi a když tak můžu rozvést další nějaké pozice nebo kolegové určitě budou reagovat. Jenom udělám takovou reklamní vsuvku, když jsem mluvil o tom předpokladu, že bytí je lepší než nebytí, tak co jste měli myslet, tak nedávno vyšla knížka v češtině Nebýt či být, jihoafrického filozofa Davida Benatara, který vlastně říká, že bytí je špatné a tady na 300 stránkách to zdůvodňuje. To znamená, má takový, ale by to asi hodně dráždělo, antinatalistický postoj, to znamená přivádět na svět
jako nové organismy, nový život je nemorální. Podle mě je špatně, ne? No, protože bytí to je utrpení, a on to tady zdůvodňuje jednak na příkladech, jednak je to racionální argumentace, takže pro někoho to může být velmi drásavé čtení. Ale samozřejmě celé je to o tom, že buď přijmete ten předpoklad výchozí nebo ne, že jo? Pokud ho nepřijmete, tak je zbytečná, aby se tu knížku četli. Záleží na tom, člověk tam najde argumenty a může protiargumentovat, tak ono, možná by si to přečetl, ale... takže můžeme rozvinout diskuzi. Takže můžeme rozvinout diskuzi, že jenom stručně reagovat. No, tady vidíš problém, tady jsou schématem. Jak to vlastně je, jestli je to implikace? Nebo Marek říkal, že to je jako ekvivalence. Nebo jestli věc jako můžeme identifikovat. Totiž můžeme číst i naopak ty řádky. A zatímco jednička a nula jsou jasně existující, alespoň v mysli potrčitelné objekty, tak jo, co tedy bytí? Jako můžeme říct, že bytí označíme nějakým symbolem B a pak ho nebudeme. Ale vlastně jako to je jenom jako logická operace, která vlastně jako nic skutečného úplně nepřináší. To je ten spor o to, jestli existuje pohyb. Že pokud pohyb definujeme tak, že to je změna z bytí do nebytí a opačně, tak si můžeme položit otázku, co to je vlastně jako to nebytí. No a můžeme na to odpovědět tak, že ve chvíli, kdy na nebytí už myslíme, tak už to tak úplně nebytí není, protože už nějaký způsob jako konstituujeme. Jo, to je potom takzvané intencionální soucno. Intencionální soucno, čili něco existujícího, ale nikoli v reálně ve světě, ale v hlavě mentálně. Což je ten problém, pokud tu ekvivalenci provedeme, tak vlastně jako z ničeho vytváříme něco, ne naopak. A podobně s tou informací a entropií, tady je problém, že v tom klasickém přístupu jsou to dvě provázané věci, jako nedá se vlastně od sebe definitoricky oddělit, protože jedna je definovaná pomocí druhé. A zajímavé je, jestli jsou jako relativní, jak říká Marek, anebo jestli jsou absolutní. No pokud by mělo platit tohle schéma, tak pak nemůžou být relativní, ale musí být absolutní. A my bychom vlastně, máme jako dvě možnosti, jak k tomu přistupovat. Buď definitoricky řekneme, že existuje nějaký vztažený systém, ve kterého to porovnává, jako posuzujeme. Což v případě člověka není úplně šťastné, protože člověk je příliš komplexní, takže bychom potřebovali něco jednoduššího a jednoznačnějšího. A nebo to uděláme tak, jak to děláme často v přírodních vědách, že najdeme třeba součin entropie s něčím a řekneme, že ten součin, podíl, diferenciál, cokoliv, nějaký jako složitější vztah, takže se zachovává. Tím vlastně jako tu veličinu nezbavíme toho, že není stavová, ale byla, ale máme alespoň nějakou možnost jí nějakým způsobem absolutně změřit a pracovat s ní absolutně. Znáš, ale to je třeba jako můj problém s tím schématem, že vlastně jako není z toho úplně jasné, kudy vedou ty šipky, jestli všechny ty části jsou jako ontologicky rovnocené, jestli jako, když řeknu, že máme dobro a zlo, a tak já jsem jako ochoten přistoupit na to, že dobro a zlo existují. A tak v případě, že mám zlo a řeknu, že zlo je nebytí a nebytí je takový soucno jako dost zvláštního charakteru, a tak jak je to vlastně jako s tím zlem? Je zlo něco, co jako reálně skutečně existuje, nebo je to soucno nějakého jako bizarního způsob bytí, je to jenom něco, co jsem si tak jako představil, protože že to je ten klasický problém, že se říká, že třeba ta argumentace v teologii populární, řekněme v 13. století, co to je zlo, zlo je nedostatek dobra. A pak se to ukazuje, že to jako přináší celou řadu problémů a hledají se do nekonečna nějaké způsoby, jak to spravit, upravit, posunout. Interpretovat jinak. No, já mám taky problém s tím obrázkem, ale já si právě myslím, že tady je ten problém nejenom jako tady a tady, ale vlastně i tady, protože to dobro a zlo, když se budou brát jako opozita v rámci ontologie, tak to vychází, že existuje nějaké reálně existující absolutní dobro a absolutní zlo. Což jsou zase jako předpoklady, které buď přijmete nebo ne, ale co spíš náboženskou charakteru než. Přesně tak, jo. Jako
s tím jako moc v rámci diskuze nejde nic dělat, protože jako říct, že nebytí je zlo, je velmi tendenční, jo? Jako nebytí může být dobré pro člověka, pro kterého bytí už představuje jenom to utrpení. To právě klasické středověké filozof bych řekl, že i to bytí třeba zavržený v pekle, jo? Je pořád lepší, než kdyby nebyli vůbec. No jo, ale to je ta argumentace právě jako náboženská. No, jo? Je to filozofická argumentace, že prostě jakékoliv bytí je vždycky lepší, když nebytí. No jo, to je ten předpoklad, který nemůžeš ověřit. No. Ono to vychází z toho přesvědčení, že když nám Bůh dal bytí a stvořil svět a byl dobrý, tak i to stvoření je dobré. No, ale to není argument, to je jenom tvrzení. No, tak je to... Není, je to tvrzení. Neověřené, neuvěřitelné tvrzení, které buď přijmeš jako předpoklad, nebo nepřijmeš. Že to je jako ta teorice jako filozofická, nemyslím teologii, jako má nástroje, jak prostě dokázat, že Bůh je a že musí být dobrý, jinak jako je to mimo jeho esenci a taky, že prostě svět musí být dobrý, když je jeho stvořitelné. Jo, jakože nemusíš s tou filozofií souhlasit, ale myslím, že existují tady jako poměrně i v moderní české filozofické literatuře filozofické práce na to téma, které to... No, jo? Jasně, to já nespochybnuju, existují taky jako teologické koncepce, které říkají, že ten Bůh je vlastně mimo dobro a zlo, protože on v sobě ty protiklady obsahuje. No, to znamená, nemůžeme říct, že je dobrý, právě, protože on, když v sobě obsahuje všechny protiklady, tak je zároveň i zlý. Prostě problém je v tom, že my nemůžeme na toho Boha aplikovat ty lidské, jako kdyby binární opozice, dobro, zlo, pravda, lož. To se za předpokladu, že to zlo je jako, že zlo má existenci, no. A to se za předpokladu, že zlo nemá existenci, ale je prostě nějakým nedostatkem na něčem, co je samo sobě dobré. Jo? Je to nějaký nedostatek dobra na něčem, co je samo sobě dobré. Nedostatek není ničím usoucím, ale prostě je chyběním něčeho, co by mělo být. Tak v tom případě už jako, ty protiklady do toho Pána Boha nemusíš jako dávat. Jo? Jo? To jsou prostě různé teologické, filozofické školy. Že? Nad tím bychom se mohli... No, na tím se hádají už staletí, že jo, teologové, takže jako tam je velmi těžké nějak jako racionálně dojít k tomu, které to zdůvodnění je nejlepší. Protože u každého toho přístupu nebo teorie musíš víc nějakých předpokladů, které se v podstatě častokrát nedají nějak zdůvodnit. Tak často, tak ty předpoklady jako úplně prvotní asi ne. No, tak to je přesně tohle, jo, proč je bytí lepší než nebytí, tak možná necháme reakci. A to mám to mě třeba s principem zbrou a takový malé věc, malou souvislost, jo. No. Nebo ty, Michal, bys reagoval na to, proč je bytí lepší než nebytí? No, já to jako takhle nevím, ale pokud máme ještě chvilku času, tak bych možná reagoval na tu Floridyho zákony. Já jsem se pokusil je v jednom článku upravit tak, aby byly slučitelné s tím, co jsi říkal, totiž s tím, že ta entropie tady vlastně vždycky je a bude. A už protože platí ten druhý termodynamický zákon, že prostě celý ten vesmír podléhá entropii, zatímco ta evoluce sice vytváří řád, ale je to lokální řád a zároveň ta evoluce také produkuje entropii, protože zvyšování uspořádanosti na jedné straně a zároveň snižování uspořádanosti na straně druhé, to si Marek pěkně vysvětlil. Tak já jsem jednak zavedl tady v tom článku další dva zákony k tomu a upravil jsem ten první nultý. Totiž první, tedy nultý, jako ten úplně nejzákladnější Floridyho zákon zní, že v infosféře by neměla být způsobována entropie, což víme, že není možné jako dokázat, tak já jsem ho upravil tak, že pouze za podmínky, že to není nezbytně nutné.
Jo, že právě jako nemáme způsobovat entropii, pokud prostě to nutně nepotřebujeme. Jo, to se týká našeho stravování, že my musíme jíst způsobovat entropii. A zároveň to má i jakési dopady pro tu ekologii, protože když si budeme vědomi, že to, co nutně nepotřebujeme, nemáme nějaký šik, tak to samozřejmě to může vést k tomu, že teda se chováme šetrně v přírodě a k našemu prostředí. No a potom jsem reagoval na to, protože ono ještě je tady jeden problém, totiž když už my tu entropii způsobujeme, tak jako nějakým způsobem si uspořádat hierarchicky ten svět, abychom věděli, že tohle má přednost a tohle prostě je tomuhle podřízeno. No. A zase jsem přišel s tím v podstatě aristotelským, ale volávám se na Nikolaje Hartmana, který říká, že jsou ty vrstvy skutečnosti anorganická, organická, duševní a duchovní, a že vlastně to můžeme stotožnit s různými soucny, jednak s neživou přírodou, jednak s přírodou, která je živá, to jsou rostliny, zvířata, a potom tu vlastně tu duševní vrstvu i s těmi vyššími živočichy a tu duchovní potom s člověkem. No? A teďka, když my si to takhle hierarchicky uspořádáme, že vždycky ta nižší má, teda ta vyšší, ta, co je nad tím, má přednost, tak máme sice pěkně antropocentrické dělení, ale máme etické vodítko. Jo? Proto prostě život člověka je důležitější než život zvířete. Ergo může se používat pro stravování. Život tedy zvířete je důležitější než život rostlin, jako může prostě spásat trávu a podobně. A samozřejmě stále za to předpokladu, že tu entropii působíme jen, když opravdu nezbytně potřebujeme. No a druhý zákon, zase jsem potřeboval pracovat s kategorií substance a accidentu, totiž my můžeme, že jo, mít tu entropii takovou, že ona prostě vede poškození toho individua, třeba když člověk, já nevím, vstoupí nějakou operaci, takže že třeba, nebo vezměte si, když třeba dochází k ozařování nádoru, že? Nebo k chemoterapii, tam dochází k likvidaci vlastně jednak toho nádoru, jednak i vlastně toho zdravého organismu, a my vlastně přesto jo, dochází k entropii, a my to přesto považujeme za správné, protože to má za účel zachránit život toho individua. A takže ta entropie se děje pouze na té úrovni akcidentální. No, to individuum nezaniká, ale zůstává. Zatímco když dojde k entropii substanciální, tak prostě to znamená zánik toho individua a rozpad vlastně na jednotlivé látky, ze kterých se jeho tělo skládalo. Takže tady je vždycky potřeba dávat pozor na to, aby se nepůsobila ta entropie po té stránce individuální, a je zase možné připustit, aby se tady v nějakých případech, kdy to má vlastně smysl, způsobovala na té úrovni akcidentální. Takže jsou to dva nové zákony, které, když je přečtu, máme tady někde formulované. Jo, takže nultý zákon je v infosféře, by neměla být způsobována entropie, pokud to není nezbytně nutné. Infosféra se skládá ze čtyř vrstev, od nejvyšší po nejvyšší, potom je to tady vyjmenováno, a to se nazývá vertikálním zákonem.
Uvnitř konkrétní úrovně infosféry platí, že nezpůsobování entropie vedoucí k zániku individuálního informačního objektu má přednost před nezpůsobováním entropie, která nepůsobí zánik individuálního systému. Horizontální zákon. Jo? Takže dáváme přednost tomu individu před vlastně nějakými akcidenty. A další zákony jsou už ty další fluoridy, že v infosféře by se mělo předcházet entropii, entropie by neměla být z infosféry odstraňována, rozvoj informačních objektů, stejně jako v celé infosféry by měl být podporován prostřednictvím uchovávání, kultivace, obohodcování jejich vlastností. A zamravné informační jednání pak můžeme stanovit takové, které dodržuje zároveň nulté, první a druhé a zároveň alespoň jedno z pravidel 3, 4 a 5. Takže to je vlastně má reakce na Floridyho. Vyšlo to tady ve sborníku příspěvků z konference Nejmenší z nás z roku 2012. A já ten příspěvek dám teda do studijních materiálů v PDF-ku. A ještě bych tady upozornil na jeden velmi zajímavý příspěvek, který vlastně navazuje na to, co říkal předtím Michal o těch různých etikách, o etice normativní, teleologické a etice ctností, tak je tu článek, který se zabývá právě etikou ctností od filozofa Tomáše Machuly. Ten sborník se týká právní ochrany osob před početím, jako vždycky to má vztah k lidem, kteří jsou ještě nenarození, případně umělým potratům, nicméně lze tam najít ty prostě věci, které jsou použitelné zcela obecně. Tak ten článek se nazývá Etický kontext veřejné diskuze o interrupcích, nedostatek informace nebo nedostatečná morální formace. On se právě zabývá vztahem schopnosti člověka získávat informace a jednak jeho neschopností s těmito informacemi pracovat tak, aby prostě byl schopen mravního jednání. A on zároveň také se pokouší vztáhnout tady tu problematiku právě k etice ctností, tedy etice, která má za cíl vlastně mravní rozvoj člověka po stránce jeho ctností, tedy určitých správných návyků, jak jednat v konkrétní situaci. A samozřejmě také se zabývá tím, že ta etika ctností, ona není zcela jakoby protikladná vůči té normativní etice. Jo? Ono to v podstatě, to jsou dvě etiky, které jdou spolu docela dobře spojit, zatímco ta teleologická je trošku jiná. Jo, protože když mám nějaké normy, jak správně jednat, a já vlastně podle těchto norem postupně jako v jednotlivých případech a správně jednám, tak vlastně získávám cnosti, jo? Stávám se cnostným. Takže tady ty dvě etiky jsou spolu vlastně dobře propojitelné. Tomáš Machula hovoří o etice zákona, což je v podstatě ta normativní etika a potom etika spojuje s etikou cností. Takže to je poručení tady ten sborník. Možná i tam dám i ten článek Tomáše Machuly, on se asi nebude zlobit, když ho tam dám. Já to mám i v PDF-ku. Takže to je asi všechno zatím. Tak ještě 5 minut do konce, takže to je konečně prostor pro ty vaše dotazy, připomínky, postoj, proč je nebo není lepší bytí než nebytí. Mě napadlo k té knižce, co zmiňoval Marek Tinko, k tomu africkému kolegovi. Můžu gratulovat. Ono to tam asi zaznělo, že ta argumentace se týká jenom toho vlastně nepřinášet na ten svět nový jako živý organismy nebo nový bytí. Chápu
Ano, on říká, že pokud už jsme tady, už není nutné páchat sebevraždu. Není jako, není přívržencem toho, že když už tady jsme, tak bychom měli páchat samovraždu, jako není to nutný důsledek. Samozřejmě on to pak obhajuje v situaci, kdy to zlo v tom životě převáží nad těmi pozitivy. To znamená, že jste dlouhodobě nemocní a už tam není žádná perspektiva nějakého lepšího života a je to bolestivý. Samozřejmě může to být bolestivý víc pro to okolí, než pro vás. Takže s tím problém nemá, ale jako říká, že není to nějaký nutný důsledek těch jeho premis. On tam má asi 4 takový základní, to je někde v úvodní kapitole. Takže to jako logicky z toho nevyplývá, že musíme teď. No, proto jsem říkal, že to děláme sofistikovaně, protože ono ty hierarchické jako teorie nebo koncepce, buď ontologické nebo etické, jsou právě problematické z hlediska té hierarchie. Jo? Že my se odkazujeme vždy jako v té morální závaznosti, která je vyšší pod tou nižší vrstvou. Jo? Máme větší zvířatům, menší k rostlinám, ještě menší k tomu neživému. A to je právě problematické, protože to je členění, které se můžeme udělat zase jako na obrázku v abstrakci. Ale v realitě tak nefunguje. Jo? Jako v realitě musíte, aby ty systémy fungovaly, tak jako mít ten morální vztah jako kdyby závazný stejně ke všemu. To je ten ondocentrický nebo ekocentrický přístup. Tam nejde jako vydělit, že Šváb je hnusnej, Švába nechce, nebo komár, nebo veš, jo, to nepotřebuje, pryč. Potom ale pryč. Z mnoha důvodů bloku je jako vůbec možnost rozhodování, no, protože my prostě nejsme schopni se rozhodnout, jako jestli tady zemřeme my, třeba a jako způsobíme entropii, ale nesmíme prostě ani rostlinku, ani zvíře. A my teda jako v podstatě spácháme sebevraždu, anebo smíme to zvíře a zachováme se. Jo? A to, tady prostě není vůbec žádný důvod, proč jako, bych měl volit druhé a nevolit první. Jo? A to nechápu, jako, nelze se vlastně, není tady vodítko pro to rozhodnutí vůbec žádné. No, jako, ano, je to problematický bod, jako toho, když to nebudeme hierarchizovat, ale problém je, že my máme, jako kdyby, když máme nějaké stromové vykreslení, dejme tomu člověka jako výsledku nějaké evoluce, nebo to může být nějaký porfíriův strom, nebo cokoliv jinak, kde ten člověk má výsadné a dominantní postavení, tak je to jenom jedna z možností, jak vlastně vnímat člověka a jeho, dejme tomu, hodnotu nebo nějakou morální závaznost. Ale my to můžeme vnímat klidně jinak, že jo? Existuje možnost, že budeme vnímat, dejme tomu, hodnotu biologického druhu podle schopnosti toho druhu jako přetrvávat v tom světě. To znamená, čím adaptibilnější druh, tím vlastně úspěšnější. Protože my zatím jako ten úspěch toho našeho vlastního druhu posuzujeme podle toho, jo, podle toho, co vytváříme, umění, náboženství, kulturu, vědu, to všechno je jako kdyby tím naším zdůvodněním naší vlastní existence. Jenže tohle vzniklo, já nevím, když to přeženou, tak 250 tisíc let zpátky a nebude to tady větší. Když to druhy, které tady existují, dejme tomu 3 miliardy let, jsou v podstatě jako z hlediska toho přežití na tom lépe než my. Jako kdo je úspěšnější? Jako, je to jiná optika, jo? Teď jako pohybujeme se v té evoluční optice, jestli jako má vyšší hodnotu ta existence člověka a jeho kultury, když víme, že prostě ten čas na té naší planetě je omezený. Možná budeme fungovat jinde, jo? Možná budeme fungovat, jak jsem mluvil o tom minule, jako nějaká umělá inteligence, která nebude potřebovat biologické tělo a tak dále. Ale jako ta doba jakéhokoliv druhu je nějakým způsobem omezená. A když si vezme, že jisté bakterie a viry tady žili před námi a budou i po nás, budou tady žili po savcích, po vyšších organismech, tak oni jsou vlastně tím nejúspěšnějším druhem na té planetě. Takže ten strom se nám vlastně převrací. Nejúspěšnější z hlediska přežití jsou ty nejzákladnější druhy, ne ten konec, co jsme my. Jo, možná, ale tady s tímhle jsme asi nepůsobnosti. A to protože, můžeme si říct, že jako nejdůležitější nejsou jako ti živočichové, ale jako nejúspěšnější je ten materiál, který ve směru přežije jako nejdéle. A potom má jako ontologicky největší hodnotu železo, že jo? To je prostě jako produkt. Železo taky entropizuje, taky zrezaví, jo? Ne, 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 ne,
pokud máme vývoj hvězd, tak každá hvězda skončí tak, že má napřed nějaký vodík, ten se postupně mění na helium a takhle to jde hezky až k železu. A to železo prostě v tom vesmíru nakonec nám zůstane ten zbytek hvězdy a to tam bude jako trůnit věčně, nikdy se nerozpadne. To pohltí nějaká černá díra, že jo? Stejně zůstane záření. No to se časem, jo? Ne, jako neplně z toho, že to lidně musá, že pokud bude mít ten kus železa štěstí, tak to vesmíru bude na věky věků, tam jako někde bloudit. A najednou bych musel říct, že tady prostě mých, já nevím, 23 hutnosti slunce železa je jako tou nejvyšší ontologickou kvalitou, ke které budu vztahovat své chování, že to nedá. No. Jo, ano, je to jako kdyby logický důsledek, ale tady ty jednoduché organismy, bakterie, viry jsou trošku jinde než pozice železa, protože ty bakterie a viry jako dokážou udržovat tu vlastní uspořádanost v tom prostředí. Když toto železo ne, ono jako možná udrží tu uspořádanost, ale nezvyšuje ji. A tak ty když bakterie to za 3 miliardy let prostě nebudou. Ale tak dobře. 3 miliardy let jako požere naše slunce, protože se prostě rozlepne. A co jsou na děli? V čem je to lepší? Lepší, já neříkám jako lepší, já říkám, že když tu optiku otočíme, tak se ukazuje ta pozice člověka a kultury jako v jiném světle. Tak tady to vychází, tohle vychází v podstatě z předpokladu, že tady máme nějakou zvláštní kvalitu, totiž rozumovost, že prostě jsme schopni, a ta kultura s tím souvisí, že jsme schopni poznávat prostě děje, které jsou v přírodě, jsme schopni vlastně dávat nějakému materiálu vlastní tvar, jak chceme, čili vytváříme tu kulturu a je to založené na rozumovém poznání. A tady ta kvalita toho rozumu je jako něco, co vlastně člověka nadřazuje na tu přírodu, ale samozřejmě... To je to antropocentrické zdůvodnění. A je to, že ty už si taky namítal na to jako spousta různých námitek, ale vychází to z toho, jo? Jenom říkám, že tady jo, to... Já tomu antropocentrickému lexiku rozumím velmi dobře a v podstatě každý z nás je do jisté míry v tom antropocentrickém hledisku, protože jinak bychom spákali tu sebevraždu, kdyby nám nezáleželo na vlastní existenci. Ale jako s těma bakteriema, ono to je vlastně důležité i tu pro tu naši rozumovou existenci. A to je zase taková v podstatě velmi triviální záležitost biologie, že my jsme jako na těch vírech v podstatě jako existenčně závislí, nejenom jako ekosystémově, ale i individuálně. Jo, my máme takovéto pojetí sebeidentity, skrze tu rozumovost, skrze to já, skrze vědomí, skrze možná nějaké sociální interakce. Jenže z hlediska biologického, každý v našem těle má asi 4 kg nebo 4,5 kg bakterií v trávicím systému, na kůži, na sliznici, které kdybychom neměli, tak jako do 2 hodin umřeme bolestem. My můžeme být tím racionálním já, tou identitou, jenom tehdy, když v našem těle budou žít. My vlastně máme v těle víc cizích buněk, než máme vlastních. My jsme závislí i existenčně právě na tomhle. No a ty bakterie jsou se jako závislí existenčně na nás, že? No jasně, je to symbioza, ale když to vezmeš z pozice jednotlivce, tak já když umru, tak oni se přestěhou do tebe, že? Oni většina z nich zhodou no, jasně, může se mnou, to je jasný, ale... Takže jako, netvrdím, že člověk není jako, nebo že člověk je jednoduchým soucnem, že jo, není. Ale že funguje nějak jako symbioze a no. Že trpí představou své vlastní individuality, tak to je asi jako pravda. No, ale už nebudeme asi nic namítat, můžeme si to nechat na příště, protože čas jsme opět bohatě vyčerpali a těšíme se asi na vás příští týden. Asi, no, určitě se těšíme na vás příští týden. Jak pokud dorazíte, tak? Příští týden je téma informační společnost nebo informace estetika? Estetika. Společnost vykoušení. Dobře. No. Tak děkujeme. Děkujeme.